kámo. Centrum Lukany. Easy shit, yeah! A kdo to ten Marpo? M-A-R-P-O, Marpo. Tu kabel. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej! Hit me baby one more time. A to jsou písmenka nebo čísla? To je baba! Hej kámo, no. Já jsem to chtěl vůbec si natáčel, já nemám žádný záběr do intra. Aha. Řekni něco vtipnýho. A já nevím co. Já nevím, já že prší vole. Prší vole? Jo, počkej. Prší vole? Ne, počkej, prší. Prší vole. Takhle? Trošku ten dialekt, trošku. Prší vole. Jo. Spíš takový to trapper, jako prší vole. Jo, tepečkej, na Marpa. Prší vole. Že ako že prší vole. Že to děláme tak, jak je to je nejlepší. My jsme největší, zase double gang. Raz, dva, tři, čtyři. Vylezeme na stage a bouchneme jako vyjebaný TNT. Já neumím rapovat. To jsou písmenka nebo čísla. Raz, dva, tři, čtyři. Vylezeme na stage a bouchneme jako vyjebaný TNT. Taky v pohodě datum. Bravo! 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 Bravo!
Ahoj, dej mi CDčko a dej mi XLko. Nic nedostaneš. Tak mi dej dvě XLka. Je to XLko? Jo, jo. A je to CDčko? Děkuju. No a co? N-ko. Prstou na budek! VIP ejakulace. Ahoj, to jsou schody. A jsou žlutý! Bravo! Dej! Bravo! Dej! Bravo! Dej! Bravo! Dej! Dej! Bravo! Dej! Bravo! Dej! Jdeš píču. Pipek! Ty taky. Prstou na budek! Za tohle jsem dal 15 stovek, jo. Je to ta hrojí, vole! Co se děje vůbec? Drž hubu. Čo, aké umyvadla? No také umyvadla, to jsem nežral. Čo, jak to funguje? Hej! Čo, to umyvadlo, kámo.
všichni, co jste dneska tady. Dobrý kousek dneska večera.
Ale tak jako, přišli jste na nás, ne? Mám představit členy naší kapely, zabicí mé boky, udělejte bordel. Kytara, yeah. Tvoje Mahony, udělejte bordel. Yeah. DJ, to je Party Boss. Tady ten pán, což je nejhezčí pán z naší crew, je MC Vohnou. Náš učitel, DJ, Iron Cup. Ještě jeden pán, který je naprosto zbytečný a který by do vás nemusel být. Udělejte bordel pro Marka. A díky jeho šíleným nápadům můžeme být dneska tady. A možná by vám chtěl něco říct, nemáš tady nějaký announcement? Já bych měl takový prohlášení pro vás tady, připravený. Já jsem si ho i dokonce napsal, takže jsem ho kutově zapomněl, to je úplně normální u mě. V stárnu si toho tolik nepamatuju, nějaká rána do hlavy jsem tam. Nemusíte se bát, nekončíme s rapem, to se neděje, kdyby to nikdo čekal, že se říká v nejlepším přestát, ale tak nějak celý můj příběh uznáte, začali jsme 30 lidí, pak se nám povedlo vyprodat Lucerna Music Bar, což byl pro mě takový pík, že jsem si říkal, že už se nepovede nic víc. Rok na to jsme vyprodali Sasazu, horko těžko, byl to velký boj. Dva roky na to jsme vyprodali malou sportovní halu v den konání Tiaxe, že se doprodali poslední lístky na místě.
teď stojím tady ve Chalupaní, který měl měsíc dopředu do Chalupaní. Tímhle s tím jsme vlastně přepsali celou historii československého rapu. Já bych chtěl přepsat teď úplně jinou historii, protože před zhruba třeba měsícema jsem dostal SMSku, že se mám sejít s panem Šamánkem. A dostal jsem nabídku, která je pro mě velmi zásadní, a to je to, že jsme se stali headlinerama na hlavní stage, v hlavní čas s touhle show na pražském, brněnském a Hradec Králové Majálesu! Není to Krištof nebo Lucie, ale Kambodě! Takže pojďte se do Česa příští rok v historii českých festivalů, protože tohle je krok do neznáma. Jakožto takováhle parta se staneme headlinerama. A za to velký díky. Chtěl bychom vás ještě všechny pozvat. Dneska večer po Sasuzu. Pokud nemáte dost na afterparty, který se by měl hodnout na Marko, uděláme pro nás velčí se. A všude, kde jsem byl, bylo jen prázdno. Světla zasnout na mě. Co jsem tu žil, už bude mi zárno. Lidé to stávky jednou, jen tak dávno. Ta všude, kde jsem byl. Ta všude, kde jsem byl. Všude, kde jsem byl. Ta všude, kde jsem byl. Ta všude, kde jsem byl. Ta všude, kde jsem byl. Třech letech a mámo, buď srdečná, mým kolekty. Yeah. Ještě jednou vám moc krát děkujeme a přejeme vám krásný večer a doufám, že se potkáme nejen v Sasazu, ale příští rok na Majálesech. Protože tam bude 35 tisíc lidí! Díky moc! Čau! Dej mi pět prstů na můj dek! To je jak ty svítící tyčky, to zlomíš? Ne, tam kámoč není v tom, ty vole. No tak to zlom a ona změní barvu. Nefunguje, já to jdu reklamovat, vole. Co to je za staračku, vole? Koukej, vole. Vyber si svoji barvu, zlom to a změní se ti barva, vole. Fakt tam je napsaný? Já nemám rejle, jak to je rozlučený. Počkej, počkej. Třeba obě dvě najednou. Nic. Nejde, nebo tady bylo tady je ještě jednak. Blondýna tam přišla. Já nechci černou. Co jsem nějaký negativní? Taky vyndej, on to tam je ten návod, ty idiote. Já si nechám obě. Ale bojí zloma vyndej. A já se nechám večeři, když si necháš oběd. Ty pičo. No, co je? Co je, vole? Vytržený zub. Další. Jde to, máš pěkný zuby, kámo. Přímo do kamery, vole. Hele, ty jsi měla dneska, vole,
u babičky na obědě vtipnou kaši nebo nějakou rozumovou, vole. Dneska ti to nějak, tam je to osmětaný. Ale pořád je blonděta. Ale chytrá. A já ti řeknu, dej mi pět, prstů na můj dek! A já ti na to ukážu můj zlomený dek. Žítem! Počúvajte dobre! Tu kabel! Hej! Tu kabel! Nebudeš dát křížek, jak dva jízdu, ale...